Takže ahojky, já vás vítám u mého dalšího videa. Tohle video je o obalu na mobil za pouhé 3 koruny, takže doufám, že se vám to bude líbit. Budeme k tomu potřebovat nějaké balónky, pak Centrofix a hlavně mobil. No, starý. Takže ze začátku si nafoukneme balónek a budu foukat tak dlouho, dokud nebude větší jak mobil, takže jdem na to. Já si myslím, že to stačí. Takže teď si vezmeme ten balónek a ten mobil a vlastně ten mobil budeme muset tlačit takhle naproti tomu balónku a tady to budeme takhle vyfukovat a takhle to budeme tlačit. Takže tlačíme. Počkejme. Takhle. Hračínko nespěchujeme, nebo se nám to tam nepovede. A mně se to povedlo. Takže máme takovýhle obal na mobil, úplně a takhle na gumičce. A já jsem se zde napsala svoje jméno Valinka Centrofixem a můžeme si to nějak dokreslit. Jsem si tam napsala YouTube. Jo, takže takhle si to tam můžeme dokreslit a můžeme si tam napsat vlastně co. Máme takový jednoduchý, takový divný obal na mobil, ale co už. Určitě nikoho nebaví utrácet za nějaké drahé obaly na mobil. Tohle je celkem kravina, ale já jsem to chtěla natočit. Tak doufám, že se vám moje video líbilo a uvidíme se u dalšího videa, tak zatím ahoj.